gemacht. Ich bin sehr gut. Ich bin sehr gut. Ich bin sehr gut. Ich bin sehr gut. Ich Čár, ale nějak to mám jako people, přátelé, no. Se udělám ty fotky, které jsou dostupné, tak já tam možná nějaký dám fotky do toho timelineu, nebo něco, já to nepoužívám moc, víš, ten.